Ahoj, já jsem Vojta, vítejte u dalšího videa. Dneska vám povím něco o hrách s nenulovým součtem. Patří do teorie her, řadí se do her s nulovým součtem a s nenulovým součtem. Nejjednodušší příklad her s nulovým součtem je třeba, řekněme, kámenušky papír. Já vyhraju a ten druhý hráč nutně musí prohrát. Nic nezískává, získávám jenom něco já a tak je to i naopak, když vyhraje on. Příklad hry s nenulovým součtem je například fotbal, ale pozor, není to tak, že jeden tým vyhrává a ten druhý prohrává. To by byla zase hra s nulovým součtem. Hra s nenulovým součtem se odehrává v této hře, kdy já hraji se svými spoluhráči. A když všichni dáme góla, tak všichni vyhráváme. Když já dám góla, ostatní vyhrávají, když někdo jiný dá góla, tak já také vyhrávám. To je krásný příklad hry s nenulovým součtem a je to hrozně zajímavý, jak daleko to vlastně sahá do naší historie a jak moc nás hry s nenulovým součtem ovlivňují i dnes, jak to spělo k vývoji naší společnosti, naší civilizace a toho, že jsme teď lidi a můžu tady nahrávat na tuhle kameru, na tyhle úžasné nástroje, jsem tady někde v teple, když je zima venku a všechno tohle bylo díky hrám s nenulovým součtem. Jak je to možné? Robert Wright v knize Víc než nic, logika lidského osudu, popisuje právě tyto hry s nenulovým součtem a jak vedly k vývoji naší civilizace, naší společnosti. Popisuje tam domorodé kmeny Indiánů, kmen konkrétní, kteří se jmenovali Šošoni. Ty Šošoni vlastně neměli nějakou velkou společenskou jednotku, jejich největší společenská jednotka byla rodina, což znamená velice malý a vlastně to nepotřebovalo nějakou velkou organizaci těch lidí a tak dále, ty rodiny se občas samozřejmě potkávaly a tak podobně, ale potom to vlastně šlo porovnávat s kmenem Kung Sanů v Africe. A Kung Sanové byli daleko vyspělejší, měli daleko větší společenské jednotky o mnoha členech. A teďka, když se koukneme, v jaké oblasti se vyvíjeli, tak najdeme to, že vlastně Šošoni neměli žádného společného velkého nepřítele nebo potravu, kterou by museli ulovit. Nemuseli se dávat dohromady do velkých skupin, aby přežili. To znamená, že se neorganizovali a neměli potřebu pro to se vlastně vyvíjet jako to společenství a dělat vlastně větší společenské jednotky. Kdežto? Když se koukneme ke Kung Sanům do Afriky, tak zjistíme, že oni lovili žirafy. No a ukazuje se, že oni museli udělat vlastně, potřebovali sehnat spoustu lidí dohromady, takže už to nezvládne jenom jedna rodina, jako třeba když loví králíky Šošoni někde v Americe, ale potřebují na to spoustu lidí. Musí tam být nějaká hierarchie, musí se nějak domluvit, musí tam být organizace. A všechno tohle to vede nejenom k tomu, že se organizuje ta společnost, ale ta společnost se dává dohromady. Navzájem si pomáhá, vyměňuje si informace a tohle to vede k potenciálnímu vývoji, k potenciálnímu společensko-technologickém vývoji v budoucnu. Což je úplně neuvěřitelné, protože když se na to koukneme dál, tak zjistíme, že ty hry s nenulovým součtem jsou právě to, co nás driveuje, to, co nás posouvá dál v našem vývoji. A čím více her, čím větší tu hru s více hráči budeme hrát, tak tím pravděpodobně jako lidstvo, jako společnost se budeme vyvíjet rychleji a budeme na tom pravděpodobně lépe. Tohle je jako hrozně krásná idea, to, že vlastně všichni, ten jednodušší příklad je, představte si, že třeba Eskimáci potřebovali na člunech lovit nějaký vedliby, tím se živili. Úplně stejný příklad. No a tady to je krásná představa toho, té hry s nenulovým součtem, protože člun, když se potopí, tak pravděpodobně by v té ledové vodě zemřeli a zemřel by pravděpodobně jejich většina nebo všichni. Ale zase, když uspějí, tak zase uspějí všichni, takže nemá cenu proti sobě nějakým způsobem bojovat na ty lodi samozřejmě, ale pomáhat si. No a teď si můžeme představit jeden takový krásný obrázek. Představte si, že existuje jedna taková velká, ohromná loď, která zaobaluje veškeré lidstvo, až možná na pár jednotek lidí, kteří jsou mimo trošičku, což je planeta Země, kde jsme téměř všichni a pár astronautů, kteří jsou si ale zároveň asociovaní s planetou Zemí, takže je nemusíme úplně vyřazovat, oni sem zase přiletějí zpátky a zase tam poletí někdo jiný. To znamená, že celé lidstvo
je na tyhle lodi. Jsme tady všichni spolu a najednou se tady ukazujou opravdu některé hry s nenulovým součtem, kterým začínáme čelit, jako je nějaká ekologická krize, jako je globální oteplování. No a najednou my si můžeme uvědomit, že tady všichni teda hrajeme tu hru s nenulovým součtem a můžeme si začít pomáhat, a to globálně, ne už jenom v menších komunitách, což je samozřejmě super užitečný, úžasný, a měli bychom to samozřejmě dělat, ale můžeme si pomáhat právě i na té globální úrovni. Aby to nebylo tak abstraktní, tak se můžeme zase zazoomovat zpátky do nějaké hry s nenulovým součtem tady u nás, teďka, co právě zažíváme, může to být třeba příklad s pandemí. To, že nosíte roušku, to, že nosí někdo proti vám roušku, to je jasná hra s nenulovým součtem. Je krásný to, že většinou v těch hrách s nenulovým součtem, když vy něco děláte, tak to stojí velice málo. To, že si nasadíte roušku, pomáháte celé společnosti, pomáháte všem, koho potkáte, oni pomáhají vám, když mají taky roušku, takže všichni společně vyhráváte a ta cena za to, že máte roušku, tak je vlastně úplně triviální, není téměř žádná. Takže to je jeden jako příklad hry s nenulovým součtem. No a potom se ukazuje, že my tohle to nastavení, ten altruismus, tu tendenci pomáhat ostatním a hrát hry s nenulovým součtem máme velice silně konzervované právě z evoluce, protože se ukázalo, že to je jako jedna z nejvýhodnějších strategií. Robert Wright dále začíná popisovat, jak šošoni se začali jako trošku vyvíjet jako společnost. Oni totiž vymysleli síť na králíky. A jenže oni vymysleli obří síť na králíky, kterou chytali stovky králíků. No a najednou se to společenství dalo dohromady, protože mělo najednou toho velkýho nepřítele nebo velký jídlo, který musel vlastně ulovit ve více lidech. A najednou co se stalo? Vytvořila se tam nějaká hierarchie. Najednou lidi, když měli přebytek potravy, tak dali lidem, kteří potravu neměli. To také říkají Inuité. To nejlepší místo, kam uložit přebytek potravy, je žaludek někoho jiného. No a teď se dostávám právě k jádru pudla, k jádru věci. A to je to, že ono to je v nás velice silně vepsáno. Protože to pomáhání si se ukazuje jako nejefektivnější strategie vývoje společnosti a vůbec jako výhodná evoluční strategie pro to, abych já se rozmnožil dál do dalších generací, aby můj druh přežil. Proto jsme teďka tady, protože tyhle ty strategie byly výhodné po dobu naší evoluce. No a ono tím, že to je takhle zakonzervovaný, že to je takhle zakonzervovaný vlastně hluboko v evoluci, tak to máme vepsaný i v našich pravděpodobně genech a to je hrozně krásný, protože my máme opravdu tendenci být altruističtí a pomáhat si, protože my jako sami, kdyby jsme byli sami, tak my jsme dost jako k ničemu. Já bych vlastně nic jako nemohl mít v podstatě, protože já neumím všechny ty věci, na které se lidi specializují a tak dále. To je jedna věc. Další věc, kdybych se narodil, byl bych sám, taky bych nepřežil. Takže my jsme fakt hodně zranitelný druh, když jsme sami. A to je taky něco, co nám vlastně dává extrémní výhodu, když máme tendenci být altruističtí, protože si budeme pomáhat a to bude zase efektivní strategie. No a teďka, když se koukneme, jak to vlastně asi tak funguje, je hrozně zajímavý, že v mozku se přímo ukazuje jeden mechanismus, který tohle chování právě nějakým způsobem reprezentuje. A teď to možná bude znít trošku zvláštně, ale ten altruismus, který projevujeme, je v podstatě na té úplně nejspodnější úrovni je sobeckost. A hned vám vysvětlím proč. Je to proto, protože když já, jako ten Inuit, mám přebytek potravy a dám to mému kamarádovi, tak já si vlastně dávám investici do budoucna, kdy on mi dá spíš potravu, až já nebudu mít co jíst. Je to v podstatě diverzifikace rizika. Je to úplně stejný, jak funguje vlastně systém pojištění. Já vlastně dávám nějaký peníz do nějaký jako hromady peněz a když najednou se stane nějaká tragédie, někomu se narodí dítě s postižením nebo úplně něco jako jiného, tak vlastně najednou ta pojišťovna má ty peníze od všech těch lidí, protože většině lidí se nic neděje a může je investovat pro toho, aby snížil to utrpení někomu, kdo neměl takový štěstí, jako jsme my. A stejně takhle to fungovalo i když jsme někomu darovali potravu anebo někomu pomohli, protože podvědomě jsme někde měli zapsaný a já se teďka zadělávám na to, že on mi pomůže v budoucnu, je to redukce rizik, když já budu v prdeli.
Což je úplně skvělý, tohle co děláme podvědomě, takže se nemusíme cítit špatně, že vlastně náš altruismus je sobecký. Teď se možná ptáte, no ale počkat, co třeba, když já dávám na charitu nebo něco podobného. To je přece altruistický, tam já vůbec nic nečekám, tam to někdo jako, tam mi nikdo nic nevrátí. No a ukazuje se, že tohle je takovej, jak se říká, elephant in the room v angličtině, jako slon v místnosti, všechnou takovou věc, kterou všichni ignorují. Tak to je takovej náš elephant in the brain, takový slon v mozku, který všichni ignorujeme. Je krásná knížka Elephant in the Brain, stejnojmená, kterou doporučuji moc přečíst. Tam přesně popisují tenhle ten efekt. Ono jde o to, že my vlastně to vyměňujeme za sociální status. A je krásný, že na tohle z toho vyšla, že to není úplně v té abstraktní rovině. Oni to sice popsali už evoluční psychologové, ale je to i konkrétní třeba mozková studie, jedna krásná zobrazovací studie, která ukazuje, že vlastně ty individualističtí lidé, tak oni, ten jejich mozek má trošičku jinou aktivitu a on nevyhodnocuje to, že pomáhá druhým jako odměnu pro ně samotné. Kdežto? Altruistický člověk má úplně stejnou aktivitu až na tu jednu malinkou věc. On vyhodnocuje a má aktivitu v těch oblastech, které jsou asociované i s odměnou pro něj. To znamená, že altruismus se zaplíná na základě toho, že já vnímám, že to je i pro mě a je to velice hluboko vepsané v nás a znovu. A pokud vůbec to není špatně, je to úplně v pořádku a jenom nás to vede k tomu, že teda hry s nenulovým součtem jsou pravděpodobně to nejlepší, co můžeme dělat ve společnosti. Můžeme se uvědomit malé hry, které hrajeme, ať je to fotbal ve stejném týmu, hráči mého družstva budou se mnou hrát hry s nenulovým součtem. Když si to rozdělíme dál na vyšší úroveň, tak najednou máme dva týmy, ty už hrajou zase hru s nulovým součtem. Je to hra, je to super, není problém. Ale můžeme si uvědomovat další úrovně, kde to všechno, kde všude tyhle z ty hry hrajeme a můžeme si uvědomit i tu globální, o které jsem mluvil, kde je třeba trošičku začít dávat pozor na to globální oteplování, na ekologickou krizi a tak dále. A teď je ta krásná věc, protože v hrách jde o výhru a jak jsem již řekl, tak třeba když dám teda gól, tak my všichni budeme slavit ten můj tým a když ulovíme tu žirafu nebo tu velrybu, tak zase budeme všichni slavit, protože jsme se neponořili do vody na člunu a neumřeli. Tak bychom mohli taky směřovat k tomu, že bychom jako planeta taky jako vyhráli a nepotopili jsme ji. No a to je úplně nádherný, protože my můžeme vyhrávat tím, že si budeme pomáhat. A to je přesně to, o čem tohle video je. Takže doufám, že ten point jste nějakým způsobem dostali. Doufám, že jsem to dost jasně vysvětlil. Kdyby ne, určitě mi pište cokoliv do komentářů. My to budeme i probírat v našem potom budoucím kurzu na mentální modely s Krištofem. A určitě čekejte další videa od nás, my se budeme snažit něco občas takhle natočit, takže pojďme si pomáhat, ať všichni spolu vyhrajeme. Mějte se krásně, ahoj. Jestli jste se dozvěděli něco nového a video se vám líbilo, určitě ho lajkněte, subscribněte našemu channelu a poslechněte si náš podcast Brain VR, protože ten vás pravděpodobně bude bavit taky. Mějte se hezky, ahoj.